Začínáme základním krokem s vlnou ze spoda. Pravá noha dopředu, vracím na levou, do zádu pravá levá, vytáhnu se do pravého boku, plochá otočka doleva na 3 kroky, doprava osmička ze předu do zadu s twistem, totéž doleva. Opět doprava natáhnu velký sluneční kruh, váha zůstává v levé noze a půjdu dopředu. Akcenty s krokem nejprve pravý bok, přenesu váhu levý a stočím se, váha zůstává v levé noze, napravou se vytáhnu dopředu, zpátky na levou, 2 kroužky pravým bokem, pak stáhnu levou paži dolů s jedním velbloudem a došimuju.